Takže ahoj lidi, moje jméno je Petr Kraus. Dnes bych vám chtěl vyprávět svůj příběh. Ale abyste tento příběh pochopili, musíme se podívat do minulosti. Celé to začalo nevinně. Točil jsem videa pro své diváky. Stíral jsem výherní losy a lidem se to líbilo. Má videa měly spoustu palců nahoru, spoustu shlédnutí a ohromné množství pozitivních ohlasů. Dělal jsem jedno video za druhým, ale už ne kvůli divákům, ale kvůli sobě. Postupem času se z mé zábavy stala má závislost. Ze začátku bylo vše super. Byl jsem králem večírků, jel jsem celou Prahu na dlani. Potoky šampaňského tekly po mém těle. Řídil jsem drahá a krásná auta a peníze se jen hrnuly. Jednoduše žil jsem sen každého mladého kluka. Bohužel, jak už to u závislosti bývá, tak losy nebyly dost. Postupem času jsem začal propadat i sportce a příležitostně jsem hrál bingo. Šlo to se mnou opravdu rychle z kopce. Byl jsem bez peněz a opravdu rychle jsem zjistil, jak zlí lidé dokáží být. Že nepomohou člověku v nouzi, který si potřebuje setřít svůj los. A když už se na to dno opravdu dostanete, tak si do vás ještě kopnou. Proto bych vám chtěl na závěr předat tuto zprávu. Neudělejte stejnou chybu jako já. Serte na hazard